Takže lidi, tohle je part 2 a Daník umře. Tohle je part 2 lidi, protože se nám to opět vyplo, to je normálka, tak je tu part 2 toho prvního dílu. Skončili jsme na dnu 4 a teď já jsem mrtvý, jak vidíte, přesně na klipu jsem umřel a stalo se přesně to, co jsem nechtěl. A Daník umřel, takže vlastně můžu uvízt nové video, takže čau, no dobrý, já to už nebudu dělat. Tohle je Get Out, kámo. Lidi, chcete vidět, chcete slyšet takovou super písničku. Hele, takže lidi, napište si, koho jinýho chcete do videa, protože pokud napíšete Daník, tak má ani odhlas a odběr. Jo? Tohle video, chceš něco vidět? Lidi, furt, kámo, kdo nedal play again z vás? Jste zlobili. Jsme dali play again. Chcete něco slyšet, lidi? Jo, slyšíte to? Už jste tam? Chceš si se mnou zaskákat? Jak jako zaskákat? Ona dělá bany, pořád jenom skáče a já jsem... No, to je asi všechno. Co k tomu řeknu? Tak, já bych jenom rád řekl, že králíček Bunny to je kámo Daník. Kámo... Já jsem si dal japučino, chápeš? Kapučína, kapu. A lidi, leave! Jdeme hrát novou hru, protože tohle z toho už fakt nedávám. Ale lidi, zahrajeme si Sorinoko Hide and Sek. Jo? Velmi populární hra. Jo? Já bych jenom rád řekl, že toto, koho slyšíte v hovoru, tak to nechtějte vědět, protože hele, to je první úplný hlupák. Ta, co tam mluvila, tak to je andílek, fakt věřte mi, to je andílek. Oproti... Kamo, takže lidi, napište si novýho člověka, kterýho chcete mít, protože to tady Daníkem jinak nedám. Jo. Já budu slávat taky furt, jenom si dá dneska do Putina. A Daník si dal pěkný a dali si japučino, kámo, a půjde no, kámo, no to je jedno, kámo, fakt to nejde. To dneska nevydám, jopí, další nevydaný video. Jo, co si zahrajeme, humy? Dělej, řekněme to. Fizi, já ti to hnedka řeknu. Bude to nějaká úplná pitomá hra. Teď jsme si zahráli jak na Taryho, kámo. No teda na kámo a to. Na Fiziho. Kámo, to je hra, co? Hele, jsme tady s jedním týpkem. A Daník padá. Daník to jumpoval. Už ne. No měl, jako ty teď máš, ale. A Seeker je Daník, ne, já jsem Seeker. Teď já ho najdu, kámo, já najdu Daníka, protože já jsem mistr a on je totální noob jako Bunny Hop a jako Tary a jako totální pí. No to je jedno, kámo, dál už radši mluvit nebudu. Kámo, to se nedá hrát tohle. Kámo, my jsme tady jenom 3, chápeš? Takže lidi, kámo, prej jste nějak zlobili, jsem slyšel. Vy zlobískové, no ty zlobísku. Čau zlobísku. Čau ty zlobísku, malej. Kámo, on vyskočil. Já jsem dobře skovaná, kámo. Zlobísku. Prej jsi dneska nějak zlobil. Easy, vidíte, jak je Daník noob, tady jste to viděli. Nubík. Nubík.
Když jde terka. Kámo, tak jdi dolů, ne, ty japučíne. Japučíno, asasino. Hej, já se vsadím, že kdybych byl terka, což samozřejmě nejsem holka, tak bych udělal tohle. Kdybych byl kluk, jo? Kdybych byl správný kluk, tak udělám tohle. Ne, ale jako takovýhle... Takhle bych tam vyskočil. Kdyby se mi to povedlo samozřejmě. Ale já jsem Ondra a tomu se to nikdy nepovede. Hej, kde je ta terka, kámo? Máš tu terku? Nebo máš fakt japučíno, kámo? Kámo, kde to je? Kámo, kde je? To je přesná terka, kámo. Terka by si dala oblečko, kámo. Prej dneska nějak zlobila. Ale když si zničila oblečení přitom. Kámo, to nemůže být, kámo, tohle video. Tohle je tak vysmátý video. Kámo, tedy prozrať, jinak tě zabiju! V realitě. No to dá, to se neslyšeli, jo? To slyšel jenom ten japučíňák. Takže, já si vylezu krásně. Dobrý den! Dobrý den! Kde jsi byla? Já byla tam celou dobu v té pokladně. Jsi fakt byla v té pokladně. Ale tam byla taková mini dírka, tak já jsem tam vlezla. Takže lidi, vyberte si 2 nový lidi, kteří budou v dalším videu, protože Terka očividně končí na tomto kanále. Nevím se proč, určitě to není žádnou závažnou věcí, ale můžeme hrát. Special extra heal, spawn with Higger heal. Kámo, a teď jde Seeker, já nemůžu být, jo? Já jsem A Daní! A my máme dobrý HPčka, my máme velký HPčka. Tady kam se schováš? Já přemýšlím, kam se schovám, kámo. Kámo, ty jsi za toho malýho strašně pomalej. Kámo, já vím, kam se schovám. Ne, to je až moc nápadná zkušenost. Prosím, že to tam jde. Hele, Daní je sice najde, ale jako je to dobrá skupka. Ne, já si zalezu tady. Dobrý, hele, ale zatím je to, hele, já budu tady a Daní by se mě nemusel všimnout. Tady, co děláš? Habudu stopiko. Nemá mě šanci najít, jo? Takže on je úplnej nubák, takže je úplně v pohodě. Nehrajeme na... Tak jo, vyskočil jsem. Já skočila 3krát, já 3krát. A hrajeme, hele, nebudeme nic takového hrát, jenom jsme chtěli udělat Daňkovi radost. Já jsem napít ze svého šampusu za 2. místo ve svém oblíbeném chodku. jsem dobře schovaná, kámo, mě nedá. Tady jsi mi neřekla, že máš labubu. Já ti to dal. Ale jako, kámo, on se, hej kámo, kolik se připojilo týpku najednou. Počkej, já se kouknu. Ale, já vím, kde jsem já. A neříkej to tam. Daní tě bude mě teď slyšet. Hele, 40 sekund na to vyhrát, úplně v pohodě. Jo, pohoda, promiň, kolik je tam. Jako vidíte to, tadyhle ten zárek, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Cože nám? Zapíná hamar. Hele, nemůžeš to udělat, protože to je zprostý. Daní, neudělej to, to nesmíš. Daní, to je vydírání, Daní, ano. Kámo, tam je hacker! Tam je hacker, tady. Tam dole je hacker. Tady, kde seš, tak to je normální hráč, ale Daní dole je hacker, viděl jsem ho lítat.
Protože já vidím, že je červenou. Čau! Easy win, easy win. Dani, víš, kde jsem byl za to ťákem na záchodě? A já? Nebude, bude za skříň. Bude nějaký hráč. Nebyla za skříň. Může to být i nikdo jiný. Lidi, a pokud byste chtěli i třeba nějakou jinou hru, třeba Bravko a něco takového, tak napište do komentářů. Cokoliv, ano, vidím. Třeba Hello Neighbor klidně si můžeme zahrát. Mně to je fakt jako jedno. No jako Daník, no, ale jako sám, když tak si to zahrajou. A nebo Terka to může natočit, ale Terku by to moc nebavilo, Terka nesnáší. Počkej, ty už jdeš? Jsi mrtvej, Daní? Tak jako musíš být rychlejší, Terka za to nemůže. Kam já přemýšlím, kam půjdu. Já jsem to ještě nestihl. A mě nenašla. OK, tak tohle je hodně dobrá schovka. Kde je Terka? Čau. Hej, Ondráčku, čau. Nech mě. Neboj, týpek tě podstádá. Dobrý, pohodě, on mě netrefí. Ne. Tak tě netrefí, jo. Terka cheater. Terka cheater. A já vím, kde je holka. Tam je holka, já vím. Já ji zabiju, haha. Já jsem lepší tady než ty, kam šla? Ona je v tom automatu? Není ona pod tím automatem? Kam šla? Jo, tady je ta cestička taková ta. Ona je tady. Ona je tady někde v krabici. Ale mají! Kdo ji zabil? Já jsem ji zabil, Já mám taky jeden kill. Já mám taky hodně kill. Tak pojď. Muhaha. Daní hraj, ale. Tady je! Dead! Easy, našel jsem ho! Boom! Vy jste nějak zlobískovali. Co? Vy zlobísci. Takhle je tohle teda, protože Daník musí končit, tak toto bude pro tohle video všechno. Bohužel se Daník s vámi nemůže dokončit, protože musí být rychlý. A tak se